Tak já vás zdravím, tady Zdenča, bylinkářka z Orlických hor. Tady vidíte naše houfu zvířat, který se přišli podívat zvědavci. Sem ke mně k řece. Dneska platí takový přísloví. Mráz kopřivu nespálí. A já vám chci dneska říct o kopřivě. Kdysi Márie Treben říkala, že kdyby lidé věděli, jak je léčivá, tak by ji vymítili z povrchu zemského. Jak úžasná je. Hlavně vám chci říct dneska, takový video je vlastně pro všechny, ale chlapi by měli teď zbystřit, protože kopřivové kořínky jsou úžasné na plešatost a prostatu. Oni léčí zbytnění prostaty, léčí plešatost. Jo. Podle starých tibetských svitků ty kopřivové semínka ale musí být dány do tuku. Já vím, že děláte asi hodně doma tinktury. Ano, je to skvělá věc. Ale pokud chcete léčit plešatost a zbytnění prostaty, tak ty kořínky naložte do olivového oleje. Hodně se mě ptáte, jak to mám udělat. A tedy, prosím vás, olivový olej. Jo, úžasná věc. Je tu několik tisíc let. Nepoužívejte slunečnici, nepoužívejte, když to řeknu, žádný jiný oleje. Je to úplně zbytečný. Mimochodem, dále vám řeknu něco o kopřivovém prášku. Já si ho tady připravím. Tak. Tohle je kopřivový prášek. Kávová lžička ráno, kávová lžička večer, do trošky vody. Je to prostě úžasná věc, je to bombová věc, protože kopřivový prášek vydá za talíř zeleniny. Opravdu hodnotný zeleniny, kterou tady nemáme, bohužel supermarkety dělají zeleninu, když to řeknu, vidíte kačenku, jak plave, kačer. Supermarkety dělají zeleninu, omlouvám se, ale tohle je prostě nádhera. Tohle nelze pominout. My jsme u řeky Orlice a tady se to prostě děje takhle. Takhle tady máme krásně. Takže vraťme se zpátky ke kopřivovému prášku. Kopřivový prášek vydá za talíř hodnotný zeleniny. Když smícháte lžičku kopřivy, mimochodem ta kopřiva má 8krát víc železa než ječmen, který si kupujete. Parametry nápoje. Voda plus kopřiva. Obyčejná voda, já tam dám třeba pár kapek ještě citronové šťávy. Tak ty parametry toho nápoje, to je prostě živá voda. Jo, kdo zná živou vodu, třeba si ji dává ke včelám a podobně, tohle je živá voda. ORP nápoje je minus 150. Kdo se trošku vyznáte ve vodě, tak třeba víte, že čerstvá pomerančová šťáva ORP má minus 100, což je bomba. Tam ty záporné hodnoty jsou jako dobrý. A pasterovaná šťáva, jakákoliv pomerančová, kterou koupíte prostě v formě džusu, má plus 200, takže to je prakticky pro nás jedovatý nápoj. Abyste to jenom věděli. Vrátíme se k té kopřivě. Tohle se dá použít jako léčivo. Opravdu jako léčivo. 8krát víc živin a minerálů než zelenina. Ta hodnota tady je. Snižuje cukr v krvi. Teď poslouchá cukrovkář doma. Kdo má kolísání cukru, tak 1 lžička sníží na půl dne cukru. Diabetik si ji může vzít ráno tedy a večer a má pořešeno. Jo. Mimochodem víte, že hladina glukózy dneska prakticky ovlivňuje nádory. Jo, čím vyšší, tím horší. Mimochodem ten kopřivový prášek blokuje záněty.
Takže kdo nemáte možnost kopřivového prášku, tak vám chci jenom říct, že ho máme prakticky usušený. Máme půlkilové balení, kilové balení, takže posíláme, vůbec není problém. Jak vám řeknu takovou ještě perličku, že žahavé chlupy kopřivy jsou trichomy. Jo, se jim tak říká, takový jakoby obsahují acetylcholin, histamin a serotonin. Ono to je opravdu, oni se zabodávají a ulamují v kůži. Jo, ale bát se toho nemusíte, protože ona je opravdu léčivá. Když ji budete sbírat, kdo si ji nazbírá sám, tak si ji prostě nazbírejte s kořenama celou. Na tě usušte, používejte jako prášek, protože je to hodnotná zelenina výživově. A kořínky zase naložíme do tuku. Chlapi, poslouchejte. Jo. A mimochodem semínka kopřivy v zemi vydrží i 5 let, jestli nevíte. A taky miluje babočka kopřivová a paví oko. Jo. To je taky úžasná motýlí rodina. Jinak, kopřivové semínka. Máme na prodej z nich olej. My neprodáváme čistý semínka, každý si je může nazbírat sám. Je to pracné, musíte najít dospělé kopřivy a hodně si s tím práce dát a čistit, ale my máme na prodej olej. Semínka obsahují afrodiziakum, což je úžasný v dnešní populaci, když každý kouká na televizi, že? A taky obsahují až 30% mastného oleje s vysokým obsahem kyseliny linolové. A